Milí posluchači Rádia Univerzum, vítejte u pořadu Politikos. Od mikrofonu vás zdraví Ivan Hofman. Naším hostem je Matěj Stropnický, politik, novinář, herec, ale také iniciátor petice Mír a spravedlnost, vyzývající k ukončení války na Ukrajině. Srdečně vás vítám v Rádiu Univerzum. Dobrý den. Vy ve 40 toho máte jako politik hodně za sebou a současně, to říkám jako už dříve narozený, vlastně všechno před sebou z mého pohledu. Pokud tedy budete politikem, budete? Já myslím, že jsem tak nikdy úplně jim asi být nepřestal. Já prostě vnímám politiku jako angažmá ve věcech veřejných a nemusí to být zrovna placená funkce, podložená výsledkem ve volbách. Je to prostě různý. Někdy je to exekutivní funkce, někdy je to poradenská funkce, někdy je to aktivismus a šlapání ulice. Je to prostě různý. Vaše politické začátky jsou spojené se stranou zelených. Aspoň tak si to pamatuju. Někdy se zdá, že zelení jsou kompatibilní s kýmkoliv, s pravicí, s levicí, s konzervativci, s liberály. Čím to je? Je to jenom tím, že každý má rád přírodu? Někdy to taky vypadá, že zelení nejsou kompatibilní vůbec nikým. To se mi taky tak někdy zdálo. No, je to asi tím, že ta shoda uvnitř toho zeleného hnutí často je vlastně právě jenom na těch otázkách životního prostředí a všechno to další, snad možná výjima agendy lidských práv, která v posledních letech, a možná lze mluvit už i o desetiletí, získává v některých zelených stranách dokonce svým způsobem až jako navrch nad tou původní ochranářsko-klimatickou, řekněme, agendou. A Tyhle ty věci, řekněme, tvoří jakýsi svorník toho hnutí, ale v těch ostatních otázkách je to hnutí hodně heterogenní. Takže máte pravdu, že je za určitých okolností, když převáží, řekněme, pragmatismus uvnitř toho zeleného prostředí, tak je asi kompatibilní mírně nalevo i mírně napravo. Moje představa, ale když jsem k zeleným vstupoval, byla vlastně asi trochu jiná a myslím si, že o něco vyhraněnější, než je tenhle popis. Je pravda, že vlastně tím, že ta zelená agenda je přítomná ve všech politických stranách, v každé politické straně jsme mohli vidět v minulosti nějakou velmi, velmi respektovanou zelenou osobnost, kdybych to tak měl říct, ekologického experta. Zmíním třeba pana Moldána, který byl v ODS a vždycky jsem se divil, že je zrovna tam, ale prostě tam byl. Není to důvod, proč potom ta strana zelených vlastně není až tak silná, že vlastně ti zelení jsou rozptýleni po celém politickém spektru? No tak tohle byly vlastně dvě různé strategie, kterých to zelené hnutí, myslím si, celkem i vědomě zaujímalo u nás někdy počátkem 90. let. Jak říkáte, tak část těch ekologů, a tehdy to často byli skutečně ještě jako přírodovědci přímo profesním zaměřením, ať už profesor Moldán, nebo Petr Kužvart, nebo Ivan Dejmal, nebo nakonec i prostě Martin Bursík, tak ta strategie byla jako v tom různá. Pak to Bursík trošku prolomil tím, že který taky patřil k tomuhle tomu, jo, děláme spíš poradenství různým stranám, nebo jsme případně jejich členy, ale vlastně tak jako na okraji. Což myslím si, že vlastně ta marginalita těch zelených expertů uvnitř těch ostatních stran, přestože profesor Moldan nepochybně byl jako váženou osobností uvnitř ODS, ale nikdy ne vlivnou, jo. Ano. Vlastně se opakovaně ukazovalo, že ta zelená priorita najednou v těch programech těch ostatních stran jako chybí. Vždycky, když dojde na lámání chleba, tak je vlastně upozaděná. Myslím si, že z tohohle pak vzniknul plán ne ustavit, protože ustavená strana zelených v Česku byla už na podzim roku 89, ale vlastně jako naplnit intenzivnějším obsahem
přejít do ní a pojmout ji jako tu hlavní vlajkovou loď Ano, převzít toho stranu ideového zelených směrování. od biznismenů, kteří měli jenom jako značku. No. To byl zajímavý moment, ano. V sousedním Německu, když se podíváme, tak tam jsou zelení stranou velice vlivnou. U nás vlastně byli stranou parlamentní a vládní pouze krátce, zrovna teda, když tam byl předsedou Martin Bursík. Je proto vysvětlení, proč v Německu to je tak a u nás jinak? Ale myslím, že jsou to asi odlišná dědictví 68. i toho, což je období, po kterém vlastně zelená hnutí začala vznikat po světě. U nás začalo vznikat až někdy v 80. letech. Z tohohle ohledu byl jako odlišný vztah, řekněme, zelených tady a zelených na západě k důležitým celospolečenským otázkám. A tady, zatímco vlastně na západě to byla jako obrovská celogenerační vlastně věc, to dědictví po tom 68., po té revoltě, z toho vzniklo jako obrovský mírový hnutí, z toho vzniklo obrovský protijaderný hnutí, který se v německy mluvících zemích udrželo do dneška, jsou vlastně věci, které tady v tomhle rozsahu se nikdy jako generační otázkou nestaly. A proto jsou dneska němečtí zelení podstatně vlivnější než čeští, i když je dneska programově zase už tak moc nedělí. Jo. Všude vlastně převládl ten akcent na bohatší voliče, než bylo nepochybně na začátku. Dneska mají třeba německý zelený, což je možná jako zajímavost, v průměru nejbohatší voliče ze všech německých parlamentních stran. Jo. To je zajímavé. Čeští zelení si myslím, že se v rámci takový svý jako příchylnosti k takzvanému postmaterialismu, to znamená, nezabývají se oni dneska, já už se součástí se strany zelených rozhodně necítím, tak nezabýváme se vlastně ani tolik jako těma základníma životníma otázkama, potřebama lidí, ale vlastně předpokládáme, že ti voliči, nebo předpokládá to hnutí, že ti voliči jsou už materiálně jako uspokojeni vlastně a že tudíž je takový ten čas na tu nadstavbu v podobě té ochrany toho životního prostředí, kdy naopak je potřeba tu spotřebu trochu limitovat. Mm-hmm. Tak tohle to si myslím, že je vlastně trochu zakódovaný taky v rozporech, který to zelený hnutí má s těma sociálně slabšíma vrstvama obyvatel. Jak silný argument pro zelenou politiku je klimatická změna? Ta se často uvádí jako hlavní důvod existence strany zelených. Nicméně určitě jste se setkal s takovými termíny, jako je klimatický alarmismus, tedy termíny, kterými operují oponenti toho globálního oteplování. Tak klima nebylo zpočátku jako ani příčinou, ani vlastně hlavní agendou toho zeleného hnutí. To se stalo až postupně, narůstáním hlavně v 90. letech. Předtím to bylo, jak jsem říkal, takový mix prostě ochrany přírody, takový tý technický, zároveň ale jako politického nesouhlasu s jadernou energetikou. Celkově to vycházelo hodně z té knížky Meze růstu, která vyšla na začátku 70. let a která vlastně říkala, že trvale udržitelný život na té planetě je možný jenom za předpokladu, že dojde k sebeobmezení té společnosti, pokud při tom zároveň narůstá populační křivka. Takže v zásadě tohleto byly jako agendy, které pak se shrnuly všechny dohromady pod to, čemu dneska říkáme klimatickou politiku. Ale to se stalo skutečně až jako možná na začátku 0. let. Je to cesta podle vás? Co se týče toho alarmismu, ano. Pokud ještě takhle, oponenti všeho mají vždycky tendenci dávat tomu, proti čemu protestují nebo s čím nesouhlasí, nějaké nálepky. Já si vlastně myslím, že i když dneska se už asi nepovažuji za ekologického aktivistu přímo, tak jako řadu mých sympatií vlastně upozorňování na otázky související s životním prostředím, který je často v konfliktu s celkovým růstem, růstem průmyslu, růstem spotřeby, růstem výroby, růstem dopravy, přepravy, těžby, tak upozorňování na to má jako i nadále moje sympatie. Myslím si, že to je prostě důležitá věc, protože v tom základu má to zelený hnutí pravdu. Rozumím. Rozlišujete mezi zeleným aktivismem, zeleným terorismem, to je taková hezká nalepka, zeleným biznisem, respektive zeleným realismem, zeleným pragmatismem. Vlastně zelené může být cokoliv. Dá se mezi tím hledat, kudy ano, kudy ne?
Asi bych neřekl, že jeden z těch jako způsobů, jak projevovat svůj zájem nebo tu, jako, jak projevovat politickou sounáležitost s tou klimatickou nebo zelenou politikou, že jeden je dobře a jeden je špatně, jo, z těch, co jste vymenoval. Myslím si, že pro některé věci je prostě dobrý být jako aktivistou a na něco upozornit. V některých aspektech je asi taky rozumný se pokusit udělat z některých těch zelených agent to, co lidi si budou chtít koupit, protože to prostě bude pro ně výhodný. Dobrým příkladem toho jsou třeba úsporné žárovky dneska, jo, který před 10 nebo 15 lety vlastně všichni úplně paušálně odmítali. Dneska už je skoro všichni používají a není to jenom tím, že by tam ty už se nevyráběly, ty neúsporný, ale protože prostě lidi přišli na to, že ty úsporný dělají tu úsporu hlavně jejich domácnosti. Takže některé ty aspekty toho zeleného biznisu mají asi smysl, ale ta podoba, kterou nám dneska třeba představuje Evropská unie v podobě Green New Dealu, tam musím říct, že třeba ve mně vyvolává skutečně hodně pochybností. Pochybností. Je zajímavé, že ten Green Deal vyvolává pochybnosti i u lidí, kteří kdysi vlastně byli takovými zakladateli toho zeleného hnutí a dnes se diví, kam to dospělo. Máte pocit, že takové to sebeobětování, ke kterému Evropská unie směřuje, když prostě hodně vsadila na tuhle agendu, že to má smysl, když velká část světa se nepřidává evidentně, má za takové situace smysl se dramaticky, energeticky omezovat, draze přeorientovávat na udržitelné, obnovitelné zdroje? Jak to vidíte politicky? No, kdyby byla moje hlavní námitka proti tomu, ta, kterou formulujete teď vy, tak by vlastně nebylo možné regulovat ani kapitalismus žádným způsobem, protože vždycky se musí někde začít, nikdy se nedohodne celý svět na jedné věci jako celý naráz. A přesto je potřeba občas v některých věcech něčím začít a tím třeba získat i nějakou, když to tak řeknu, ošklivě konkurenční výhodu v něčem. Jo. Čína třeba spoustu těch věcí, které navrhuje Green New Deal, vlastně dneska už dávno dělá a ani na to neměla tak jako takhle dlouhý léta na přípravu, dělala to jako v mnohem kratší době a dokonce je v některých aspektech té klimatické politiky Čína vlastně dneska už lídr, jo, zejména v obnovitelných zdrojích třeba. Takže tady si myslím, že je jako jiný problém. Já třeba vidím v Green New Deal jako problémy zejména dva. Jednak to, že ten přechod z tý na uhlíku založený ekonomice na tu, řekněme, se nedá říct úplně bezuhlíkovou, ale méně uhlíkovou ekonomiku, že ho prostě mají platit lidi ze svých daní a že to je přitom přechod, který platíme soukromému biznisu. To teda si kladu jako velkou otázku i morální, jestli tohle je vlastně správně, jak to, že si na to ten biznis nenašetřil. Jo, za ty jasně, roky, když tvrdí, že to je výhodné. Za ty roky, kdy přece vydělával na těch fosilních jako biznisech, tak to ve mně klade otázky. A druhý faktor, neméně významný, je ten, že si na to Evropská unie má vlastně poprvé ve své historii půjčit, ne už jako, že si půjčí jednotlivý členský státy na tu transformaci, ale že si na to půjčí Evropská unie jako celek. To znamená, celek toho té sjednocené Evropy se vlastně zadluží u těch bank, který má ale přece regulovat. Jo? Jak tak asi bude potom Evropská unie regulovat finanční trhy, když u nich bude zadlužená, budou vlastně jejími věřiteli. Tak to si myslím, že se dostává do téměř neřešitelného dilematu, který bude vyřešený v neprospěch toho, že Evropa by měla prostě stanovovat nějaký pravidla tomu sjednocenému trhu. No. Já bych přešel k takovému druhému okruhu otázek, a to k takové generační optice. Vy patříte politicky ke generaci, která končí, anebo ke generaci, která přichází? Máte blíž ke konzervativní, anebo k progresivní levici? Protože to, že jste nalevo, to je asi zjevné. Myslím si, že ty dvě otázky jsou každá trochu jiná, tak zkusím odpovědět jednu po druhé. Myslím si, že ta naše generace se po celou dobu, pokud vůbec existuje něco jako generace, jo? Já jsem teď prostě dokončuju doktorát na sociologii a pojem generace je dost sporný, jestli je vůbec jako, jestli něco takového existuje. Ale když teď přijmu to, že existuje, děkuji, tak děkuji. Naše generace se hodně potýká s tím, že ta bezprostředně předcházející generace byla tou generací, která vlastně nastoupila bezprostředně po listopadu 89 v Česku a na východě Evropy teda. A
v poměrně mladém věku obsadila řídící funkce všeho možného, od médií přes firmy, přes státní úřady a tak dále. A tahle generace se tam drží strašně dlouho, nejvíc je to vidět třeba na Hradě, Ano. jo, kde vlastně až teďko v březnu odešel už téměř jako na vozíku, jo, až téměř na smrtelný posteli, by se dalo říct nadsázkou. Člověk, který přece v té politice je od roku 89 a to vidíme na tom Hradě, ale takhle je to v celé té Ano, určitě. společnosti. To znamená, ta naše generace v tomhle ohledu přichází a vlastně zůstává pořád svým způsobem ve stínu téhle generace. To znamená, já bych řekl, že ta budoucnost, aspoň doufám, té naší generace je teprve před náma. No a ta druhá otázka, já jsem jako součást tehdy toho zeleného prostředí patřil k té jako levicovější části toho zeleného hnutí, to rozhodně. A tehdy to bylo asi spojené i s tím, čemu se dneska říká jako progresivní levice, to je pravda. Na druhou stranu si myslím, že jsem v tom jako nikdy nezacházel do příliš velkých ideologických extrémů, ať už v oblasti, nevím, genderu, migrace a dalších agend, které souvisejí, řekněme, s tím, co je dneska jako označováno za ten progresivismus. Prostě mi tohle nepřišlo nikdy to nejpodstatnější. No, pro mě bylo v té levicové otázce vždycky nejdůležitější otázka po spravedlnosti, po sociální spravedlnosti zejména, a nejenom směrem dolů, ale především směrem nahoru. To znamená, pro mě bylo vždycky důležité, jak spravedlivě zdanit ti, kdo mají velké zisky a velké majetky, tak aby se měl co nejlíp celek té společnosti, aby jsme si prostě mimo jiné tím mohli taky třeba ekologickou politiku s nás dovolit. Toto si ponechávám s dovolením i nadále a zároveň u sebe pozoruju větší tendenci mít pocit, že ty ostatní agendy nejenom, že jsou jako doplň, nebo že v mých očích tehdy byly doplňkem toho hlavního, to jest, jak udělat tu společnost co nejspravedlivější, jak ji nastavit tak, aby se v ní všichni měli pokud možno dobře, ale že jsou tomu často dokonce na překážku tyhle ty jakoby progresivní agendy, zejména tím, že vyvolávají kulturní války právě s těmi sociálně zranitelnějšími vrstvami obyvatel, protože u nich vyvolávají ještě navíc další pocit ohrožení. Oproti tomu ekonomickému tlaku najednou vyvolávají ještě vlastně pocit kulturního ohrožení. A to mi přijde, že je vůči ním už teda sakra nefér. Dá se v případě těch politiků, kteří jsou označováni za progresivisty, anebo se sami k tomu hlásí, hovořit o generaci, které patří budoucnost? Máte pocit, že se zde rodí vize nějakého nového, jiného světa, ať už jako naděje, anebo hrozba? To nevím, jestli A umím nebo tuhle je to otázku slepá cesta zodpovědět. Je vývoje? to, no, je to, já mám totiž dokonce, představte si pocit, že ty, to, čemu se dneska říká progresivní levice, tak mě jako hodně splývá vlastně s progresivní pravicí, nebo prostě s tím prostředím toho liberálního středu, jo, Ano. který vlastně vnímám tak, že je tady hodně proto. To nejsou lidi, kteří patří k těm nejbohatším, ani nejmajetnějším, ani nejvlivnějším. Ale jsou to přesto lidi, kteří disponují často nějakým jako intelektuálním zázemím. Jsou to jako bez smyslu toho slova elity, v tom intelektuálním slova smyslu, by se řeklo. A opříčnou třídu té vládnoucí třídy. Jo. A v tomhle smyslu si myslím, že může jako tak, jak jsou prostě vždycky myšlenky té vládnoucí třídy jsou myšlenkami té doby, tak se mi zdá, že tohleto je prostě ten převládající vlastně myšlenkový obzor toho současného světa, který má za úkol, tak jako mnohokrát v dějinách jako maskovat vlastně ty nerovnosti, které v té společnosti jsou. Ty příjmové, ty politické nerovnosti týkající se moci, vlivu, rozhodování, ale právě taky třeba vlastnictví a taky třeba toho, jak na vás dopadá nebo nedopadá
jak na vás dopadají nebo nedopadají důsledky té klimatické změny, třeba. Jo. Protože spousta chudých lidí si nemůže dovolit odstěhovat se z prostředí, který je znečištěný, nebo který je nějakým způsobem znehodnocený, nekvalitní, což se ale projevuje na třeba zdraví těch lidí, na pracovních podmínkách, na možnosti dál se vzdělávat, na výchově dětí a tak dále. Takže těch faktorů si myslím, že je hodně a ta progresivní politika, nebo ta takzvaně progresivní politika má tendenci zobrazovat vlastně hodně individualismus a ten podporovat v těch lidech na úkor nějakého jako kolektivnějšího vlastně odporu, bych skoro řekl. Když na to dívám politicky, tak je tady taková otázka, jestli ten progresivistický trend, který je svázán s liberální demokracií, jestli je to pohyb, který může Západu zajistit anebo dnes už spíše možná vrátit někdejší vliv, dominanci, anebo je to spíš hřebík do rakve, kterým Západ prostě nakonec ještě docela může prohrát. Je to nějaká ideologie především, která vlastně z mýho pohledu hlavně pomáhá udržovat ten stávající status quo, rozložení moci, majetku, peněz, vlivu. A má prostě asi pomáhat vytvářet z dalších skupin lidí na základě, řekněme, emancipace jejich individuálních práv, jejich zájem o sebe samé a tudíž podporu toho režimu. Je to ale, jak říkám, na úkor kolektivních práv a vnímání sebe jako součást nějaký společenský vrstvy, dáno především ekonomicky. To znamená, je to tlak na individualizaci a potlačování třídního vědomí, když mám tak říct postaru. No. Když se člověk dívá na dnešní svět, který je všechno jiné než unipolární, prostě ta doba zřejmě takového centrálního dozoru Ameriky nad zbytkem světa je zřejmě pomalu pryč. No a některé tyto agendy jsou pohledem zvenčí už docela ironizovány, už začínáme být někdy směšný. Nemáte ten pocit? Co máte teď na mysli? Dejte tak nějaký příklad, jenom ať si to vybavím. Takový ten důraz na všechna ta zelená řešení, lidskoprávní, genderová problematika, všechno jsou to agendy, které ten Západ na ně vsadil, ale ten ostatní svět, jako kdyby žil v těch tradičních tématech předešlých, o kterých jste hovořil, a jako kdybychom se rozcházeli s tím zbytkem světa, jestli ten Západ prostě se nestává skanzenem. No tak on se samozřejmě snaží skanzenem nestát v tom smyslu, že právě si jako zdroj svého modernizačního prostoru nebo to, kam se chce vyvíjet, vybral právě to jako vždy další objevování, až bych skoro řekl občas vytváření a následně prosazování větší míry individualismu a těch lidských práv toho jednotlivce. To si myslím, že je taková jako agenda, kterou Západ vnímá jako svůj morální úkol a která prostě má i v poměrně velkých vrstvách toho Západu stále podporu. Jo. To je třeba si uvědomit samozřejmě, že tý vlivnější části té společnosti, která je schopná stále vykonávat prostřednictvím prostě médií, politiky a korporací vlastně určitý, jak jste říkal, dozor nebo minimálně uplatňování nějakého vlivu nad tím, co si ta společnost myslí, o čem přemýšlí, co je ten kánon, to, co se smí, to, co je to normální. Tak to si myslím, že na Západě samozřejmě tenhle ten tlak je, ale existují proti tomu už i na Západě dneska velmi silný protitlaky, proto tady máme najednou dezoláty, proto tady máme najednou chci míry, proto tady máme prostě každý druhý je fašista, kdo vlastně nesouhlasí s některou z těch agent, i třeba jenom částečně, nebo má třeba výhrady, nebo je jenom jako skeptický k rozsahu toho, jo. Tak to vlastně všechno je strašně silně ostrakizovaný, nálepkovaný a to se přiznám, že ve mně vyvolává spíš solidaritu s těma, kdo jsou takhle nálepkovaný, i když třeba nesouzním s jejich
tak velkým kulturním konzervatismem, ale ten taky se nezrodil z ničeho. Ten se často zrodí právě z toho, že je vám vnucovaný něco až tak moc v tak velkém rozsahu a třeba i tak rychle, s čím se nemůžete identifikovat v tak krátkém časovém horizontu a v takovém rozsahu. No, prostě je vám to jako vnucený. Takže tam já najednou mám pocit, že i když třeba některý z těch návrhů můžou být správní, tak já jsem veřejně gay, čili já třeba jako rozhodně nemám nic proti manželství stejnopohlavních párů a přesto si myslím, že trvat na slově manželství při uzákonění tohoto druhu svazku třeba v České republice provázela vlastně tak velká hysterie týkající se právě toho lpění na tom přímým konkrétním pojmenování manželství. Až tady ten svazek prostě má pořád dál jenom tu registraci, jako se registrují auta, a ten sňatek samotný, který mohl být pomenovaný neutrálně nebo nově nebo prostě jinak, tak tady jako dál není vlastní. Což si myslím, že jako výsledek není úplně dobrá vizitka. A to, co popisujete, to je taková ta pozitivní deviace anebo půd sebezáchovy, kdy v té společnosti určitý tlak vyvolává protitlak. To si myslím, že asi takhle doopravdy bude. Je tomu asi 6 let, co jste veřejně řekl, že jste gay. Umíte s odstupem říct, zda se to nějak promítlo, ať už teda negativně nebo pozitivně do vaší politické dráhy? No, úplně bezprostředně si myslím, že v tu chvíli, kdy jsem to oznámil, tak se to promítlo spíš negativně. Ale s odstupem času toho jednak sám nelituju, jednak jsem se vlastně s žádnou, jak by se řeklo, diskriminací od té doby příliš nesetkával. A popravdě řečeno, ti, kdo na začátku byli asi mými kritiky a kritizovali mě třeba prostřednictvím i mojí sexuální orientace, tak se mými kritiky být přestali z důvodu jako toho, že se nikdy pro mě ta sexuální orientace nestala hlavním politickým tématem a že jsem postupem času možná začal i pro spoustu lidí věrohodně obhajovat vlastně zájmy jiných sociálních skupin, to znamená často i zájmy třeba těch mých původních kritiků. Jo. Takže tahle ta kritika týkající se mý sexuální orientace, ta vlastně z kritiky, která je mi adresovaná, dneska úplně vymizela. To je dobrá zpráva, bych řekl, pro stav společnosti. Taky z toho mám radost. Myslím si, že tý homofobie je vlastně mnohem míň, než se myslí, že je to často projev spíš takový jako laciný kritiky tam, kde ty lidi neumí formulovat kritiku sofistikovanější. Jo. Prostě je to jako forma nadávky, tam, kde neumíte prostě najít argument, ale ty lidi nemají často takový vzdělání, teď když mluvím třeba o těch, kteří jsou označovaní za homofoby, nemají vždycky prostor, neměli prostor třeba pro to vzdělání, dělají nějakou práci, kterou třeba dělají dobře, třeba je to manuální práce, třeba nejsou zvyklí prostě si dohledávat věci, hodně číst a zabývat se tím do hloubky, těma politickými otázkama, třeba i takovýhlema. Takže pak použijou prostě něco, co jim přijde první na jazyk a není to projev rovnou homofobie. Je to prostě jenom jejich obrana. Ano, ano. Někdy tím člověk víc řekne o sobě, než o tom, s kým polemizuje, to je pravda. Vy jste synem politika, ale také diplomata a herce Martina Stropnického. Zajímá by mě taková osobní věc, jestli teda mohu, jestli vás někdy napadlo činit otce spoluodpovědným za jeho politickou činnost, za stav společnosti anebo republiky, do kterého nás jeho generace přivedla. Vedl jste s ním někdy takový generační spor? No, to je těžká otázka, to musím trošku pátrat teda v paměti. Vybavuju si jeden rozhovor, který jsem poskytl někde v médiích v době, kdy jsme stáli s otcem každý na jiné straně v otázce amerického radaru, někdy v roce 2007 nebo 2008. A vím, že ten titulek, který samozřejmě jsem nevymýšlel já, ten vymýšleli novináři někde v nějakém periodiku, ale utkvěl mi do dneška, ten titulek zněl tehdy mého otce pokřivila v otázce radaru důsledku normalizace. Nevím už přesně,
proč jsem to tehdy řekl takhle. Asi jsem měl na mysli to, že mi vždycky leželo na srdci to, aby jsme se najednou z toho područí té Moskvy nedostali prostě do jiného područí. A ten radar pro mě byl symbolem tehdy. Aha. Tak jako dneska třeba připravovaná takzvaně obranná smlouva mezi Českou republikou a USA. Takovým symbolem prostě hrozícího područí zase jiným směrem k nějaký jiný mocnosti. A to mně přišlo, že je něco, proti čemu je potřeba se ozvat a u čeho se mi zdálo, že ta generace, která posuzuje tuhle otázku a dneska třeba taky válku na Ukrajině optikou 68. a vstupu vojsk do Československa, tak má prostě tendenci nezachovat se stejně, jako se zachovala generace jejich rodičů, každopádně to udělat jakoby jinak, až nás vedou do opačného extrému, který ve výsledku může vést právě k tomu, že se zachová stejně jako generace jejich rodičů. A jak vám to prošlo u otce? Konflikt. Byly z toho samozřejmě spory, naučili jsme se, ale v čase už se o těch věcech bavit vlastně s větším, řekněme, nadhledem asi. To ten věk přece jenom přináší u nás volbou, tak. Já to zmiňuji proto, protože já si pamatuju, že jsem otce ve svých 16 letech, někdy na jaře roku 68, poté co jsem si přečetl knížky o procesech v 50. letech, tak vím, že tenkrát jsem prostě se ho zeptal, jak jste to mohli dopustit. A pamatuju si, že tenkrát týden otec nepromluvil, jo, prostě, že ač on nebyl určitě viníkem, jako, ale že ta otázka mu byla jako nepříjemná, a tak jsem byl zvědavý, jestli jste prošel nějakým podobným procesem. No, asi takhle. Až tak drsně ne, asi. No, přesně tak. Řekl bych asi, že ta generace mých rodičů, zase pokud používáme znova to pro mě tak sporný slovo generace, tak pokud jako znova mluvíme o generaci v tomhle případě mých rodičů, tak tam si myslím, že tam ten podíl byl prostě přiměřeně nižší než generace, která třeba zažila nebo se aktivně podílela na 50. letech, to nepochybně ano. Na druhou stranu, no ano, bavili jsme se o tom doma, ty příběhy, které máme politicky z minulosti v naší rodině, jsou tak pestrý, jako jsou pestrý všude v té společnosti. Hmm. Jeden můj dědeček, který nikdy nebyl angažovaný vlastně politicky, tak byl ale vlastně velmi úspěšným textařem po celou dobu toho minulého režimu. Mám na mysli dědečka z maminčiny strany, Zdeňka Borovce. Aha. Přestože to byl člověk vlastně politicky zcela neangažovaný, až bych řekl apolitický, i tak, jak jsem ho poznal já, tak byl ale přesto, představte si, signatářem anticharty třeba. Jo. Jasně. Na druhé straně můj druhý dědeček z strany otce vstoupil do komunistické strany záhy po válce a byl potom diplomatem v celý řadě zemí v 50. a v 60. letech. Naopak potom ale zase nepodepsal prostě souhlas se vstupem vojsk a zbytek z života strávil v pojišťovně ve spálený za trest. Čili ty příběhy jsou jako různý strašně. Jo? Vlastně jsou to jako odlišní životní strategie, které měly taky úplně jako opačné výsledky. No? Takže je to takový, je to téma pro mě strašně zajímavý z pravidla, rád o tom přemýšlím, ale myslím, že doma se o tom zase tak moc nebavíme. Teda. Přejdu k poslednímu tématu. Na Ukrajině probíhá válka. Chci se zeptat, jestli podle vás je tahle válka důsledkem nějakého zásadního geopolitického pohybu ve světě? A nebo naopak vznikla válka a ta se stává příčinou toho pohybu anebo katalyzátorem nějakých změn v globální politice? Co je spíš? Spíš je to důsledek nebo příčina toho geopolitického pohybu? Je to trochu sebenaplňující se proroctví, jo. To znamená, čím ta válka vlastně naplňuje něco, co viselo dlouho ve vzduchu, aniž úplně ten její samotný vznik, nebo my detaily vlastně okolností toho, jestli se Ukrajina chystala třeba vyřešit nějakou jako intenzivnější vojenskou operací tu situaci na Donbase, která se jí dlouhodobě vymykala z rukou, jestli se jí nechystala nějakým způsobem vyřešit a Rusko jestli vlastně nepředešlo tomu zásahu ze strany Ukrajiny. Každopádně nakonec agresorem stalo každopádně Rusko. To je všem zřejmý podle mezinárodního práva. A to, že to ten
konflikt nějakým způsobem akceleruje, to si myslím, že pozorujeme taky všichni. No, ten svět se přepolovává v průběhu té války. Tím Evropa strašně ztrácí, podle mýho názoru v tom, jak se tak jako jednoznačně přimknula vlastně na stranu Spojených států. Na první pohled by se zdálo, že se Evropa tím konfliktem vlastně z různých rozmíšek a rozepří vlastně velmi sjednotila, což mohlo být vnímáno i jako pozitivní ryze začátku, tak se ale ukázalo, že se její diplomacie dostává vlastně do vleku jiných zájmů, než jsou zájmy evropské. Zájmy evropské nejsou vždycky totožné se zájmy Spojených států. A to, že třeba mírovou iniciativu vlastně přebírá dneska mnohem víc Čína nebo vůbec země třetího světa, že jo, brazilský prezident, mexický prezident, místy i Turecko, Izrael v minulosti před rokem, tak to je pro Evropu, myslím si, těžká rána, se který se jako autonomní aktér na té šachovnici, té světové politiky, bude po téhle válce zpamatovávat ještě podle mě velmi dlouho. A takže si myslím, že se ta válka projeví i jako diplomatickým vzestupem Číny, to se už projevuje teď, a diplomatickým sestupem Evropy. To se taky projevuje už teď. Co je podle vás úkolem politiků v situaci, kdy se svět propadá do chaosu? Je to minimalizovat škody anebo nabízet vizi, jak dál? A neřekněte mi, prosím, že obojí. No, já myslím, že ta vize je důležitá, i když je to slovo jako diskreditovaný hodně tím, že si pod tím často je obtížné představit jako konkrétní obsah a konkrétní výsledky, ale já si pořád myslím, že třeba vize sociálně spravedlivé společnosti je něco, bez čeho nemůžete dělat jednotlivý dílčí konkrétní opatření a ani minimalizovat škody, protože nevíte, proč to vlastně děláte. Vy musíte mít nějakou celkovou vizi, nějakou celkovou představu. Proto já jsem třeba zastáncem jako ideový politiky, nejenom politiky jako na úrovni daily business, na úrovni každodenní prostě práce, byť ta je taky nepochybně důležitá, sám jsem ji několikrát dělal v různých exekutivních funkcích, ale musíte mít zároveň i tu celkovou vizi. A tu popádu komunismu levice hledá strašně těžko, protože jednak ten, řekněme, protivník, nebo ten soupeř minimálně v tom, jak má být ten svět uspořádaný, tak je najednou jako mnohem silnější. Nemusí dělat kompromisy, nemusí vlastně ustupovat. Najednou vidíte postupnou likvidaci sociálního státu, který přece, jak známo, za komunismu na západě vzniknul jako způsob obrany proti sovětizaci západu, když to řeknu ve zkratce a zjednodušeně, tak ten najednou je tady strašně na ústupu a ta levice jenom brání, zadržuje, když bych zase použil studeno-válečnický termín, zadržuje vlastně jeho úpadek. A to si myslím, že je jako vize pro společnost málo lákavý. Je to prostě, není to vize. Je to zachraňování té minulé vize. Takže ta levice vlastně potřebuje přijít s podstatně, a já bych se nebál říct, asi radikálněji formulovanou představou sociálně spravedlivé společnosti, a to takže i globálně. Nicméně asi moc nepřichází, protože já mám takový bonmot už dlouhou dobu, že nemám koho volit, protože mi chybí strana, která by přišla a řekla, že zruší kapitalismus. Taková tady žádná ano. není, což je zvláštní, protože podle mě to je úplně legitimní volební program, ale nějak se ho zatím ještě nikdo nechopil. Asi by každý z nás, kdo o světě přemýšlí tímhle směrem, jako vy, tak si ale říká, že by volič takový program považoval za nerealistický. To je třeba přiznat, protože jak zní slavný bonmot, mnoho lidí si umí dneska s nás představit konec světa než konec kapitalismu. Ano, to je pravda. Když se podíváme na vládu, která nám vládne momentálně, na politiky, kteří jsou teď u nás u moci, tak bych řekl, že ti nějakou vizi, jak dál, zjevně nemají. Dokonce bych řekl, že jednak nevědí, kde je sever, a dokonce ani nevědí, že by to měli vědět. Takže nikdo vlastně nemá plán B pro případ, že zkrachuje Evropská unie, nebo že se rozpadne NATO, například v důsledku krachu USA.
Nicméně není to zvláštní, že prostě chybí nějaký jasně formulovaný plán B? Je to proto, protože to opět všichni považují za nereálné? No, já myslím, že nikdo s žádným plánem B nepočítá. Prostě je tady jenom ta realita, která je okolo, a představovat si něco, co není součástí té reality, je jedno z nejtěžších intelektuálních cvičení, které lze podstoupit, takže ho prostě málo kdo podstupuje. Ono taky ve chvíli, kdy ho začnete podstupovat veřejně, tak dostáváte právě ty nálepky jako dezolát a chci mír, a to prostě ne každý je ochotný snášet. Jo. My když jsme třeba přišli v lednu s tou mírovou iniciativou, tak jsme zkusili vlastně formulovat něco, co se úplně vymykalo té stávající realitě. Já teď to zkusím právě tu paralelu jako popsat na tomhle tom, proč je to tak složitý v té otázce toho globálního ekonomického systému, tím spíš. Prostě v situaci války a v situaci všeobecní vlastně proválečné nálady v tom mainstreamu, v tom veřejném prostoru, ve vládě, v Evropě, konec konců na západě, tak najednou přijít s něčím, co tuhle vizi, jako tuhle představu, tenhle popis reality bourá, nahlodává, mění a chce otočit logiku války do logiky míru, ve který je důležitější úspěch u jednacího stolu než úspěch na bojišti, tak je vlastně provázený obrovským nárazem, diskreditací, dehonestací, ostrakizací těch lidí, kteří se do toho zapojili. Já vím, že vy jste taky našel odvahu a podepsal jste tu naši iniciativu, čehož si vážím. A takových lidí nakonec se u nás našlo skoro 20 tisíc zatím. No. Ale i tak to byla vlastně formulace něčeho, co nebylo v tu chvíli založený vlastně vůbec v realitě. Byla to prostě vize. A takovou vizi formulovat pro změnu společenského systému a ekonomického systému, k tomu jako je potřeba prostě hodně odvahy, určitě nějaká erudice. Nějaký lidi to občas jako zkusí, jako třeba, nevím, jako příklad třeba Janis Varoufakis, jo, ten bývalý ministr financí řecký, který se pokusil založit celoevropskou vlastně stranu, která by, pokud by uspěla, což se nestalo, tak by vlastně pravděpodobně byla schopná takovouhle programatiku do té evropské politiky vnést a vlastně Evropskou unii proměnit právě po té zkušenosti, kterou si Řecko s Evropskou unii prošlo. Ale takovou vizi možná do určitý míry, byť poměrně umírněnou, ale myslím si, že v zásadě na realismu nějakým založenou formuluje třeba francouzský ekonom Thomas Piketty, jehož vlastně program ekonomický je založený na tom, že, já tomu říkám pracovně, teorie mezního zdanění. Jo? Tak jak je teorie mezního užitku, tak teorie mezního zdanění, což je de facto to, o čem mluví Piketty, je, že musíte nastavit ty daně ve všech vrstvách společnosti a všeho druhu zdanění, majetku, příjmů, obratu a tak dále, DPH, až na takovou úroveň, kterou je schopna ta část té společnosti platit. To znamená, teprve tímhle způsobem se omezují ty vysoké příjmy, tímhle způsobem se omezují ty nejvyšší majetky a tímhle způsobem můžou být taky celý vrstvy společnosti od daní zcela osvobozený, protože prostě se může při té transformaci daňový, o který on mluví, ukázat, že těmhle vrstvám víc pomůže, když se osvobodí od daní, než když budou závislí na dávkách třeba. Jo? To znamená, ten princip, a to je jako cesta k demokratickému socialismu, kdyby se tak o tom dalo mluvit. Ta nemusí zahrnovat znárodňování vůbec, ta prostě znamená jenom tohleto mezní zdanění, který je pro ty lidi přiměřený, únosný a, jak říkám, pro celou řadu z nich může být i úplným osvobozením. Hmm. Nicméně takové zdanění těch síťových odvětví by vůbec nebylo na škodu, bych řekl. No, to rozhodně. Myslíte, protože ty zdanění vůbec nevydělávají nejvíc. No. Ano. Myslíte, že existuje pro naši republiku scénář, jak se postavit na vlastní nohy, jak se vymanit ze závislosti na strukturách, u kterých se ukáže, že sice pomáhají v něčem, ale více škodí, anebo to souvisí s tou předchozí otázkou, že musíme počkat, až nějak na to nazraje čas? Takhle, já se rozhodně u ničeho nechci vymlouvat na to, že má na něco nazrávat čas. Jo. Proto jsme s mírovou iniciativou přišli v okamžiku, kdy my jsme měli ten pocit, že po roce války je potřeba už začít do té debaty vnášet prostě jiný úhel pohledu.
Myslím si, že to dělám i v jiných oblastech, třeba je to méně slyšet nebo vidět, ale rozhodně v tom jako chci pokračovat i nadále. A teď, co přesně to znamená, tohle jako vnášení toho obratu? No, Evropská unie, která dneska vedle NATO znamená asi ty dvě organizace, jsou to asi ty dvě organizace, které nejvíc, řekněme, tvoří směřování a zároveň i omezení politiky, kterou může volený zástupce v České republice prosazovat, protože je vlastně svázán tisíc a jednou smlouvou z minulosti, kterou měnit je jako velmi obtížný, protože v Evropské unii se, jak známo, rozhoduje tak, že prostě se ty věci navrhnou v Evropské komisi, pak ale musí projít jednak Evropským parlamentem, jednak těmi národními parlamenty, takže tohle to jako tenhle proces je téměř irreverzibilní, jo? On je téměř nevratný. To je to, co je jednou z podstat, si myslím, toho demokratického deficitu, protože u Evropské unie, protože u nás dobře, není jednoduchý vyhrát volby, není vůbec jednoduchý se do parlamentu dostat, ale ve chvíli se tam dostanete a získáte většinu, tak přece jenom ty zákony často můžete změnit, jo? Ty, který přijal Český parlament. Ale udělat tohle ve vztahu k Evropské unii ve chvíli, kdy Evropský parlament nemá zákonodárnou iniciativu dokonce, tak je jako strašně obtížný a myslím si, že je tady potřeba otevřít nejpozději příští rok při volbách do Evropského parlamentu o nějakým novým ústavodárným shromáždění evropským. Jehož cílem ale nemá být ani tak ústava jako dokument, ale především změna mechanismů rozhodování uvnitř Evropy, protože to, jakým způsobem se rozhoduje v Evropě, je právě z toho principu, že to není vratné v mnoha ohledech, vlastně zásadně nedemokratické. Já se vás zeptám na takovou konkrétní věc, jestli by slušela podle vás České republice neutralita. To je ve vztahu k té druhé velké Ano, organizaci, ano. ve které jsme členy. No, tuhle otázku my jsme diskutovali taky v době toho radaru třeba mezi zelenými. Fakt je, že já jsem nakonec byl vždycky v menšině kritiků Severoatlantické aliance uvnitř zelených, natož v jiných stranách, kde se o tom případně taky vedla diskuze. Takže maximum, co se mi vždycky podařilo prosadit do programu, byla určitá jako alternativní vize, jaká je úloha menších států uvnitř Severoatlantické aliance oproti tomu, jaká je dneska u nás běžná představa. To znamená, dnešní hlavní představa naší vlády je o naší úloze v NATO, že máme být co nejloajálnější spojenec USA. Jo? Zjednodušeně Ano. řečeno. Ta moje představa byla, že ty menší státy, a to by tu alianci tvořilo skutečně obranným paktem, mnohem víc než aktem prosazování prostě globální politiky a zájmů USA, bylo, aby ty menší státy měly v NATO úlohu určitýho, jako určitý brzdy, určitýho kontrolora těch velkých států, zejména Spojených států, případně Velké Británie, a aby vlastně tím, že se tam rozhoduje jednomyslně, tak aby vlastně přibrzďovali ty expanzivní, imperiální, by se řeklo, choutky, které ty největší státy v NATO mají. Jo? To si myslím, že je svým způsobem jako realistický program pro menší stát, který nechce být součástí jako expanze militarismu po světě a zároveň si chce, řekněme, pojišťovat nějakou svoji bezpečnost ve vztahu ke svým historickým zkušenostem. To se mi zdá, že jako realistická politika vlastně. Bytí tady u nás, myslím, nikdo dneska ani neformuluje a natož, aby někdo prosazoval. Představa neutrality je pro mě jako rozhodně příjemná, ale musím říct, že jsem ji promýšlel v minulosti podstatně míní, než to, co jsem popsal před chvílí, právě z těch důvodů, že nebylo jako kde pro to hledat vůbec spojence. Rozumím. Tak zatím jsme dva. Uvidíme, jak se bude. Ano. Já skončím takovou úplně poslední otázkou v tomto rozhovoru. Pokud je třeba něco dělat, co je z vašeho pohledu politickou prioritou tady a teď?
No, já jsem, když jsem odcházel ze zelených v roce 2000, myslím, tak jsem napsal článek, který se jmenoval Chtít to hlavní. Jo. A odcházel jsem z toho zeleného prostředí právě proto, že se mi zdálo, že se začalo věnovat všem těm jako přece jenom poněkud marginálnějším věcem, o kterých jsme už dneska v tom rozhovoru mluvili, tak je nebudu znova opakovat, týkající se té progresivistické politiky. A důležité je soustředit se podle mě na to zcela zásadní, a to je, jak v podmínkách dnešního jako globalizovaného světa a zároveň při vědomí zkušenosti s komunismem usilovat o sociálně spravedlivou společnost. A to tak, že nejenom v Česku, ale vlastně i jako rozhodně i v rámci Evropy. Jak zkrátka souběžně vytvářet sociálně spravedlivou společnost a zároveň držet na úzdě ten bezbřehý kapitalismus, jak zapřáhnout toho golema ve prospěch lidí, jo? Když bych to tak úplně jako zjednodušil do pohádkové paralely. A tohle to si myslím, že nad tím já jako asi nikdy nepřestanu přemýšlet, nikdy nepřestanu formulovat jako ani dílčí kroky, ani vize, které by k tomu mohly vést. A myslím si, že se ani nepřestanu asi nikdy úplně pokoušet o toto jako politicky prosadit, proto se mi možná určitá část lidí bude třeba posmívat, že tady někam kandiduju a pak zase někam kandiduju a to. A ona ta vize je pro mě pořád stejná. Já se ji snažím prostě uskutečňovat se spojencema, který jsou pokaždý třeba trošku jiní, ale u kterých cítím největší pravděpodobnost, že k té vizi budou lojální a budou k ní mít blízko a pomůžou mi ji prosazovat, protože sám ji člověk prosadit samozřejmě nemůže. Jste můj člověk. Já dlouho říkám, že je to celé od zdi ke zdi a že jedně třetí cesty mají nějaký smysl. Tohle to mi připomíná, že usilujete o nějakou třetí cestu a to, no, ta bude ta pravá. Tak jo, tak děkuji vám pěkně za rozhovor. Zeptám se vás zhruba za rok, kam jste v myšlenkách a úvahách dospěl. Dobře, tak jo, děkuji každopádně za pozvání, budu se těšit příště. Také, hezký den. Naschledanou. Hostem Rádia Univerzum byl Matěj Stropnický, novinář a politik. Od mikrofonu se s vámi loučí a naslyšenou v příštích dílech pořadu Politikos se těší Ivan Hofmann.